Tak výstup se povedl, chata je plná. Vidíme, že ani nepříznivé počasí neodradilo účastníky výstupu, včetně toho nejmladšího, který dobí energii. Tak to si dej ložičku, jako to jí sám. Na strýce se podívej. Je vidět, že skutečně je tady pevná záloha. Nejmladší generace dorůstá. Halo, no jo, ale... Ano. A jde do toho s vervou. Je tady i velvyslanec venezuelský, i kubánský, který má tady status chargé d'affaires. Ale všichni vědí, že v našich srdcích je velvyslancem Milešovka. Opět vydává jasné poselství svobodu národu. Nelze pošlapávat, nelze věznit a vraždit lidi bez soudu. Doufejme, že toto poselství dospěje k těm správným uším a očím.